Dnes jsme se Plzeňanů v naší anketě zeptali, zdali slaví Mezinárodní den žen a pánové, jestli svým přítelkyním, manželkám, maminkám kupují květiny či nějaký dárek. Já ne, já mám přítelkyni z USA, takže tam ta tradice není. Červený karafiát. Takže slavíte? Ano. A neslavím Valentína. Neslavím rozhodně ani mamince, ani přítelkyni nikomu, takže neslavím to. Tak mamince samozřejmě jsem vždycky kupoval květiny na Mezinárodní den žen, to je jasný. A stále kupujete? I letos do toho půjdete? No určitě, určitě. A jakou květinu má maminka nejraději? Tak já kupuju růže, ty jsou nejkrásnější. kupuju květiny, ano. Jaké květiny? Řezaný tulipány. Ne, určitě, modrože ne. A kytku koupím občas, když je to situace, která si to vyžaduje. Když se potřebuje něco u partnerky vyžehlit? No, asi tak nějak, jako každý chlap. Kupuje vám váš manžel nebo partner k Mezinárodnímu dni žen květiny? Nekupuje a je to škoda. Takže byste si představovala nějakou krásnou květinu? Určitě krásnou květinu bych si představovala. Takže jestli náš pořad uvidí, tak by se mohl letos vylepšit. Tak by se mohl polepšit, ano. Tak mu to vzkažte. Podívejte se, teď jsem momentálně single, ale vždycky jsem mu říkala, kdyby aspoň ten blbý karafiát si mi donesl, nikde nic nekoupil. Teď jsem single, takže nedostanu nic letos. Tak jste to, pánové, slyšeli. My ženy milujeme pozornosti a milujeme květiny. Tak jim kupte 8. března nějaký krásný puget.